Já pozvu na pódium dalšího hosta, kterým je Martin Žurek. Dobrý večer, dobrý večer. Ahoj. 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 Konečně. 6 let tenhle pořad dělám a chlastáme tady vodu. Bílé nebo červené? Máš to nachlazené? Nachladil jsem to. Nachladil jsi to. Já fakt nekecám, já jsem těch 6 let připravený. Jsou trošku zaprášený. Jsi připraven. Tady ve stole to je od prvního dílu. Takhle, Martin Žurek, ředitel, majitel, sommelier vinařství Spielberg. Čtu to správně? Nebo to mám číst po anglicky, jak jsme v Praze zvykli a říkat Spielberg? Nejsem majitel. Těžko. Já nahlížím do budoucnosti, co není může být. A hlavně jsem chtěl tady si vysloužit tu skleničku. Jak to máme číst? Spielberg, pokud možno Spielberg. Spielberg, a proč Spielberg? To je taková zajímavá historie, no. Kdyby nám jí řekl třeba, co dostali dál. Znamy dlouho vzadu, tam není co pít, tak jsem si tady se napiju. Počkej, to je, jak se říká, že víš co, to rozlišení vína. Dá se, nedá se, dá se do Prahy. No. To říkají na Moravě. Tohle je která kategorie? Tak tohle to je jako pro Pražáky, no. Super to, no. Počkej, co v tom mám cítit? Zelený čaj, tam je. Tak já neříkám, že skleničky byly umytý, ale... A meruňky. Meruňky. Meruňky, broskve. Když řeknete u vína meruňky, broskve, se nikdy nespletete. To tam bílé, a to tam většinou je. Ve všem bílým to je, jo? Většinou, no. A u těch červených, když řeknete černé višně, tak to tam každý ucítí. No dobře, tak mě nauč, jak bychom měli dobře blafovat o víně. No tak říkám, meruňky, broskve u bílého. Jasně, to už mám rozdělení, jasně. Černé třešně u červeného. Ano. Když řekneš i borůvky, tak ti lidi ty borůvky jako specifická chuť, tak to hledají trošku. Ale ty černé višně málo kdo někdy jedl, jako nebo stoupně. No ideálně hledat něco, co nikdo nejedl. No. Tropické ovoce. Tropické ovoce je hrozně krásný výraz. To je na vínech, které se dováží z Maďarska, pak se prodávají jako moravská. Tak tam se napíše, ti tam tropické ovoce a vždycky tam je. Jasně. Hele, kdybych přijel náhodou na Moravu, jakože se nechystám, abych nechtěl být úplně debila. Co bych tak jako ještě měl zamachrovat? Takže bílý, jasně, jedu meruňky, broskve, červený, jedu černý. Když přijdeš na Moravu, tak jako předtím vinaři nikdy nebachruj. Jo? Jo. Oni to poznají. Jo? Já jsem to zažil před lety. My jsme jeli takovou partou someliérů. Jeli jsme Gežovi Valihrachovi a jeden z těch someliérů z takové velké sítě tady restaurací, tak tady Joža Valihrach nám nalýval ty vína z těch tanků a z těch sudů a vytahoval ty, jako ty různý ročníky. A ten jeden z těch someliérů se vždycky napil a pak to odlil a odplivil to ještě, jo? Jako profesionálně to velmi, velmi bral. A ten Ježa Valihrach si to všiml asi u 23. vzorku a jako kus chlapa velký, dvoumetrový, vlastně jako typický moravský vinař. Tak k němu přišel a říkal, tak já se tady s tím kurňa dřu, a ty mi to tu cíc máš? Tak tam radši jako úplně třeba neříkej, jako co si o tom myslíš. Nech to jako dobrý, špatný, to nech, jako, jo. Ne, já budu říkat, a špatný říkej na začátku, neříkej to na konci. Mm-hmm. Jo, my když děláme ty degustace pro kamarády a pro klienty u nás na sklepě, tak my vždycky na tom začátku vytáhneme ty aktuální ročníky, 17, 16, teď třeba 15 a tak. A jak už jsme jako tak trošku jako unavenější, tak potom máme tu chuť sami jako vytahovat ty archívy, tak to tam hledáme, tak to máme jako schovaný a vytáhneme ten ročník 2006, ta Frankovka byla vynikající, to si dneška pamatujeme, vypijeme. Ve chvíli, kdy už to je každému úplně jedno. No, to můžete pít cokoliv potom vlastně jako a my vytáhneme tu Frankovku, 6. Jasně, takže prostě končíme vždycky, mám říkat, dobrý vína. No, končí dobrýma vínama a na začátku říkaj špatný, protože to s tebou ještě budeme diskutovat o tom. Jo, tak nedostanu hned přes držku. No to úplně ne, někteří vydaří a to říkají hloupě, nebo kolegové říkají, když ti to nechutná, k tomu nerozumíš.
Prosím, mimochodem to mě napadá, ty můžeš pít i jiná vína? No já musím. Já musím kontrolovat, jak je na tom konkurence. Je takhle. Jak další často kontroluješ konkurenci? No je takovým koníčkem trochu, no. Jasně. Já občas... A aby si byl v něčem mistr, tak musíš denně, že jo, tu konkurenci kontrolovat asi? Denně, ale já tak kontroluji třeba, jak je Plzeň na tom třeba, jo, jestli se něco nezměnilo v té kvalitě, jo, prostě, jo. A ještě svoje, ne, jsi sommelier zároveň, tak svoje víno taky musíš ochutnávat? Svoje taky ochutnávám, no, teď to vypadá, že jsem jako alkoholik, ale já to také prostě... Ne, sommelier jsme řekli, že jsi, ne, alkoholik. Já to mám pracovně prostě, já to musím vědět, jak to víno na tom je, než jdu za tím zákazníkem. Chci mu to prodat, tak chci mít jistotu, že mu prodávám dobrý víno. Mm-hmm. To teď mám, že vinaři roku, tak... To jsem chtěl říct, že jste vinaři roku, teď jste zvítězili v této soutěži. Takhle, tady je tolik soutěží, že je dneska strašně těžké, když jdete do obchodu najít flašku, na které není nějaká medaile, jo? Skoro všechna vína mají nějakou medaili z nějaký soutěže. V České republice je 420 soutěží. A kolik vinařů? Vinařů je... Oficiálně jako asi 600 jako těch, co platí do vinařského fondu. A potom... Ale nemusí se dostat na každýho. Ne, nemusí, ale zpravidla se dostane, no. Že jo. Se dostane, no. Já jsem jednou seděl na nějaké nejmenované soutěži zahrádkařů v Kyjově. A jsem říkal, no, dobře, tak já přijedu. Tam seděl Karel, Petr, no, nějaká dáma tam seděla. 16. vzorek z těch 100 vzorků, jo, z těch jako různých. Tak zahrádkáři z Kyjova, to mají rozhledné. No, zahrádkáři Kyjov, prostě jako, a i vinaři z Kyjovska tam by měli přihlášené. Tak to jako, si tomu jako natočil, to je takové to naše, my s tím pořád točíme, takový blbý zvyk. No. Pomáhá to, když to točíte? No, trošku to pomůže, no. Jako. 65 to není moje. Jo, nějaká ta stupnice je 100-bodová, jo. 65 to není moje, no. Tak to jsou takové ty, jako ty menší soutěže. A pak je tady, jsou takové ty vrcholové soutěže. A ta nejvrcholovější je vina z roku. No tak chápu, že to říkáš, teď jsi to vyhrál, že jo? My jsme to vyhráli, my jsme předtím byli 4x ve finále. Skončili jsme třeba 7., 4. Když vyvíjáme ty vzorky a ty soutěže, tak si sedneme v tom sklepě a vytáhneme si ty vína. Všechno to přechutnáme, řekneme si, co teďkom pošleme do té soutěže. Letos jsme výjimečně asi u toho tak tolik neožrali, tak jsme jako poslali jako dobrý vzorky. Vlastně, poslali se ty kvalitní. Loni jsme poslali vzorky na 7. místo. Jako, jo. Pravda, správný výběr ten možná rozhoduje. No? Správní rada vinařství jako rozhodla, že tyhle ty vzorky pošleme a vyšlo to. No. To finále to nehodnotí Češi, vlastně nemám, jsou dva Češi v té komisi a je tam 6 držitelů titulu Master of Wine ze světa, takže to vlastně tím je úplně jedno, jestli se jmenujete Volařík, Mikrozvín, jo. Ti hodnotí čistě kvalitu toho vína. Jo, to je pravda, že to myslím, že vede John Selvy, ne? Jo, dědeček John Selvy. Je to jeden z nejstarších držitelů titulu Master of Wine, má to snad 40 let. A on každý rok přijede prostě na to hodnocení, ještě to má jako za své trochu, že to tady pomáhal jako zakládat. Když začne tak primární komise, tam zasedne a říká tomu organizátorovi, kde jsou chlebíčky. Dal s tou majonézou, prostě ty typické české chlebíčky má hrozně rád. A možná právě proto, že si my neděláme to víno k těm chlebíčkům. Prostě. Právě. Takže pak říká výborné bílé s jemnou humrovou příchutí. Nevím, to je dobrý, ale ty jsi mi neodpověděl, proč Spielberg? My jsme odešli od toho Spielberga. No, to můžeme to asi říct, no. Když jsme to letos šli přebírat, a nevěděli jsme to teda, jo. Já jsem měl takový nachystaný for, vzal jsem kamaráda, tady herce Ondru Kavana, a nechal jsem mu udělat jako plakát jako na pevné desce se Stevenem Spielbergem, co měl ten obličej. Říkal jsem, kdyby náhodou jsme tam šli, tak ty půjdeš první a půjdeš s tím Stevenem Spielbergem. A my jsme tam šli, tak on tam přišel, ten John Selvy viděl toho Stevena Spielberga, že tam přichází, on to předával. My jsme čekali, už takový jako nervózní, asi půl minuty jsme čekali. A teď řekl, ne, Spielberg, to není on. Sundal to a pozval nás, mě a sklebistra. A teď se dostanu konečně k tomu názvu toho Spielberga, protože to bude Spielberg. Tak z Moravy, než ten humor dojde, to víš. Když ten z Moravy... Já
jsem původně z Ostravy, on říkal, to ví, že jsem Já jsem to nechal ptát, no. Že jsi z Ostravy. Oni si, že lidi ještě furt myslí, to víno je dobrý, oni to nechutnali. Teď najednou ostravský kahan. Někdo pamatuje, evidentně. Nebylo to špatné ovocné víno. Za ty prachy. Jsem rád, že děláš to... něco lepší. Jsme se vylepšili na tom Ostravsku. A já jsem v Ostravě jednou měl degustaci. A za mnou přišel pán, aniž bych jako mluvil o tom Spielbergu, jako vznikl ten název, a říká mi, pan Žurek, já tak kurva jako vím, jak to je s tím Spielbergem. On ten Steven Spielberg, ten židák, jak má ty prachy, a jak tady točil ten Schindlerův seznam, tak to tam viděl, že v těch Svitavách, to je kusek, to Brno, že tak to tam viděl a koupil ty Vidice. A je to jeho. To jsme netušili. Není. Je to tvoje, viď? To je to zadostučení. Není to Spielberga, který má Oscara. Spielberg je stará viniční trať, kopec mezi Žarošicemi a Rychlebovem, kde jsou vlastně leží naše vinice. Ten Spielberg se stal takovým jako slavným a ten název jsme odvodili od toho Spielbergu, protože údajně v době bitvy u Slavkova tak Napoleon popíjel Riesling Rýnský právě z tohohle kopce, z toho Spielbergu. Možná proto vyhrál. My jsme taky vyhráli kvůli němu. Jo, takhle. No, ale máte vůbec hezký pojmenování tady. Petitša. No, tak to víno vzniklo tak jako náhodou trochu, no. Myslím, že ročník... máte název, jak vzniknul. Ti francouzští vojáci, když byli v těch leženích kolem těch Žarošic, Archlebova, tam jsou ty naše Vidice a Slavkova. Oni tam byli asi 2 měsíce. Měli žízeň, tak nám tam vypili všechna vína, nebo vypili tehdejším všechna vína a běhali za těma holkama z francouzsky je to ptiša, ptiša. Takže když to budete dlouho opakovat ptiša, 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 tak... Tak je to něco jako čapí, čapí? Tak je to něco jako takhle. A takhle ptiša, ptiša, jako volali na ty holky, aby šli s nima jako konverzovat. A nás napadlo, že bychom to mohli dát na tu etiketu, že to je jako dobrý. Jak to čtou takhle tady lidi v Čechách? No, jak kdo, no. Mm. Tak na Moravě třeba? Jako kamarádi říkají, když máme někde nějaké víno, tak říkají, máš tu čapí. Ale jinak je tam to pořadí souhlasek. Je to jinak. Říkám, tak mám, kluci, kvůli vás jsem to tady vzal. Prostě. A dá mi tomu, říkají chodička. To musím říct, že to je zatím ta nejlepší, co jsem ochutnal. Tady v tom, jak ty to čteš. V té kategorii. No, to je hezký název. A vy máte hezký etikety. Já vím, že nějaký třeba navrhoval Dan Barta. My jsme udělali řadu vín, které je z našich biovinic, která se jmenuje Organic. A u nás v těch Žarošicích, na těch vinicích, žije cikáda viniční, která žije jenom prostě v těch úplně jako čistých krajích ekologických, kde nic jako není. A my jsme ji nikdy neviděli, jenom jsme ji slyšeli. Znáte cikádu, to slyšíte, prostě nevidíte. Víte, že to je cikáda. A tak mě napadlo, to jsme kamarádství s Danem Bartou, že jsem říkal, váška a cikáda, to není od sebe moc daleko, že to jako... No, to je vedle, no. To je jak... Taky namalová, byla velmi krásná a jako barevná. A my jsme potom... Jsme říkali, ten Dan to neumí pak úplně graficky vložit do té etikety. Tak jsme požádali jeho kolegu z JR o tu klempíře, který tu grafiku tak má v sobě a ten marketing, tak jestli by to tam jako mohl dát, tak aby to nějak vypadalo, aby ten Organic tam byl, Spielberg, to všechno bylo. A Dan Barta, když to viděl, to stvárnění toho jeho, té fotky nebo toho obrázku, takhle, ty kresby, tak napsal takový jako dlouhý mail, že Kamzík nechodí pozadu po skalách, že... Já to měl někde v telefonu, tak to byl takový dlouhý mail a končilo to mír s vámi. Ale pokud to zvíře kurva neotočíte, tak se pod to nepodepíšu, poněvadž jediné zavěšení cikády je hlavou dolů. Já jsem tam klempířem moc nehodil, jako to dal nahoru prostě, jako jo. A jinak to jako nejde. Jo. Takže to prostě máte vzhůru nohama. Ne, my jsme to pak museli obrátit, jako jsme to udělali. No, na té etiketě to je teda vzhůru nohama vlastně. Ta cikáda je jako dolů, tou hlavou, jo. Já jsem nevěděl, že ona jedině dolů jako visí, to
Ví to někdo tady, že si kárnecky neví, že? Neví to nikdo, protože až tu etiketu vidíme, si řekneme, blbci to tady mají hlavou vzhůru. Přesně, blbci to mají špatně, no. Že? A přitom mi to máte dobře. Prosím tě, jak se člověk z Ostravy dostane k someliérství? Já jsem se tam propil. Propil? Propil, jo. Já jsem původně chtěl být fotbalistou. Mhm. Já jsem dokonce jako byl celkem jako slušným fotbalistou. Co jsi si hrál? Já mám 24 gólů v okresním přeboru za Petřela Domošnova. No. A to je nějaký tým. A možná i nějaký nahrávky. To bylo v době, kdy nás trénoval trenér Netolička, on byl jako slabší trošku. A neměl takový jako na nás ten pozitivní vliv. Neuměl nás vést. Jo. A to bylo na začátku těch 90. let, kdy za námi přišli a dávali nám ty smlouvy, nám dávali. Jo. Nám juniorům, který jsme nevěděli, tak nám dávali ty smlouvy profesionální. Tak jsme všichni byli velcí frajeři a nechodili jsme na tréninky, už jsme si myslili, máme smlouvy. No jasně. Pak tam přišel tvrdší trenér Lička, Werner, a ten za některé jako vyházel. Jo. Nás dával hodně na hostování, tak já jsem přes Muglinov, přes divizi, skončil až v tom Petřeldu Mošnova. Tomu se říká kariéra. To byl špatný manšaft, ale no. No ale zase, víš co, nic no z toho nedělej, jak taky na starý kolena hraje za Calgary, no. A my jsme tak jako měli rádi ten alkohol, že jo. Jako sportovci? Jako sportovci, jako mladí sportovci jsme měli hrozně rádi jako alkohol, jo. Já jsem říkal, že bych se tím hrozně rád chtěl jako někdy živit, tím alkoholem. Ale pak jsem zjistil, že mi vlastně jako v té Ostravě nikdo nebude platit za to, že to piju. Jo. To chápu v Ostravě. Je to naopak, jako pořád. Jo. Já jsem četl nějaký článek o tom someliérství, jo. Že vlastně to je člověk, který se stará o sklep a jako o ty vína, vybírá vína. Pak jsem tam viděl to velmi výrazný tučný písmen, pořád je ochutnává, jo. To se mi jako líbilo. Jo. Jsem do té doby znal Ostravský kahán, Rodínské slunce, jo. Bzeneckou Lipku. No. Jestli si tohle chtěl ochutnávat, tak to máš hodně. Vypravili jsme se do Prahy, protože Praha to je taková meka vína dneska. No jasně. Není to, ne, tady se skoro v každý ve víně vyzná. Tak no. My Pražáci se vyznáme skoro ve všem, tak abychom nerozuměli vínu. Proto právě my děláme víno pro Pražáky. No právě. Jako teda, jo, takhle, ta vyšší sorta. Pro odborníky. Ano, to nejlepší víno jde pro Prahy. Tak máme. Promiň, tohle vyhrál vinaře roku? Hele, tohle to mělo 87 bodů z té stovky. Řeknu ti nic moc. On to možná trošku steplalo, Honziku. Jo, tak to jo. No dobrý. Ještě se s tím zatoč. Jo. Se to zlepší. No, ale vždycky zlepší. To my už v Praze neděláme. To jsou zvyky, které zůstávají na Moravě. U nás už to není trendy. Jo, vy už to jenom pijete. My už to jenom pijeme. Jo. Někdy je z krabic, jak je nálada. My říkáme těm krabicím, jsme říkali Chateau Lidl, jsme říkali. Chateau Lidl. No a tak jsem se postupně jako propíjel k těm vínům, až jsem se vlastně propil k vinaři roku. Na kolik to tak denně jako musíš vypít? A soud nikdy nepiju, to můžeš věřit. Prosím tě. Kdy to bylo naposledy? 1980. V neděli jsem nepil. Tak kolikrát do roka máš takovýhle jako alkoholické prázdniny? Já jsem myslel, že to bude o tom vinaři roku, ne o mých alkoholických prázdninách. Ty mi tady celou dobu říkáš, že k vinaři roku je třeba se propít, protože to může být taky návod pro další vinaře. Neuspěli jste, málo chlastáte. Tak já nevím, třeba čtvrt roku nepiju z toho roku. Ty máš dost absencí teda takhle. Jsem třeba nemocný. Jo, když jsi nemocný. No ne, tak ale... A když čtvrt roku z roku nejsem nemocný, no. Třeba někdy jedu autem. Na Moravě se před jízdou nepije? No, nemělo by se. Jo, nemělo by se. Nemělo by se. Ale nejsou tak tolerantní, nejsou. Nejsou, že? Nejsou. Já sám to vím, že mi vzali dvakrát řidičák, já to vím. Nejsou. Prosím, měla tak kolik jako teda vypiješ normálně, tak jako... Myslím si, že 365 lahví ročně je takový jako dobrý průměr pro každého. To není tak moc, ne? Já teď marně pátrám v paměti, jak pan profesor Skála, že jo, vynálezce českých záchytek, od kolika říkal, od skleničky za 3 dny, že je alkoholismus? To říkal Skála? Myslím. Tak, ale ty jsi someliér, že jo? Tak to já jsem someliér a když jsou ty ekonomické výsledky, jako řešíme nějak toho vinařství na konci roku, tak zjistíme, že největším odběratelem vinařství je vinařství samo.
majitele vinařství pak řekne, no, tak ten má takové to heslo, že den bez vína je úplně ztracený den. Jo. Sklepmistr to musí neustále jako ochutnávat, protože musí řešit jako tu výrobu, že jo, a kam se to jako hne třeba jako taky. Chápu, že ten člověk, co to víno vyrábí, tak ten ochutnává jenom to, co má v těch tancích, že jo, nebo sudech. A ty musíš ještě tu konkurenci. Teď někomu to vezeš jako prezent, že musíš to předtím ochutnat, aby to nevonilo po korku. No přesně, já, než jsem ti to tady bezl, tak jsem to taky ochutnával, víš. Já jsem to viděl předtím na začátku, jo, že... Jo. Ne, to jsem ochutnával až tady, jestli to nemá korek, jo. Ale... Jasně, no to má sice tyhle uzávěry, ale já... i tak musíte... I tak je třeba zkontrolovat, aby to nemělo korek. Já jsem právě zjistil, nemá to korek. Nemá! Dobrý zjištění. Jo, to je takové... To je takové víno pro řidiče, jo. Já nevím, jestli jste někdy zkoušeli třeba v autě si za jízdy otevřít jako víno s korkem, jo. Ne. Myslím si, že ani ti, co mají automat, prostě je to dost komplikované, jo. Prostě to musíte vzít mezi ty nohy, to jako otvírat, jo. Já jsem si právě říkal, kdyby někdo náhodou prostě... Tady zostupil jako autem. Jako autem třeba, jo. Tak ten šrobovací uzávěr, jo, fakt je to úplně jednoduchý, jo. Prostě to... No, to jako, jedete sám, že jo, prostě, tak to si to jako otevřete, prostě, jo, je to dobrý trend. Já právě jsem zjistil, že oni začali ty šrouby dělat v zemích, kde mají těch půl promile tolerance, jo. Tam začali s těmi šroubovacími uzávěry. K nám to teprve přichází, my jsme zatím na té nule, jo, ale já myslím, že díky těm šroubovacím uzávěrům se to zvedne trochu. Dokdy myslíš, že by se to mohlo stát? Teď jsou volby, tak uvidíme, no. Tak kandiduj. S tímhletím programem? A myslím, že dopadneš líp než Okamura. Mimochodem, víno dobrý. Tak ti děkuju. Martin Čurek. Děkuju.